Give me an example of something you don't accept. Tak dobře, tak mi příklad. Tak mi dej příklad toho, co ty jako nepřijímáš. I don't like this finger. Prstík, jako nemám ráda tenhle prst. Tak mám části těla, které nepřijímám. I have parts of my body I can't accept. Yes, which one? Tak je výborně, který. What exactly is that? Tak tady to na tu dušu mětě, že... Což je, že části duše, které... And also some parts of my soul. What's part of your body? Který části tvýho těla, promiň? No, tak například úplně své prsia. For example, like not completely my breasts. A tak celkovo se necítím nějak super krásná. And actually in general I don't feel like especially beautiful or something. Mm-hmm. Uh-huh. But you see, it takes a man to see your beauty. Ale vidíš, ono to jako vyžaduje chlapa, aby viděl tvoji krásu. You cannot see it yourself. Ty to sama vidět nemůžeš. You need to look into the eyes of your man to understand your beauty. Ty se potřebuješ podívat do očí svého muže, aby si porozuměla svoji krásu. Right? Jo. If you look into the mirror, you look kind of boring. Ale když ty se díváš sama do zrcadla, tak vypadáš tak nudně jako. This is why God invented the man. A to je důvod, proč muž vynalezl muže. Proč Bůh vynalezl muže? Is that? Ano, i to je pravda. Já jsem si teraz uvědomila, že jsem se v tomto veľa posunula od dětstva do dospívání právě prostřednictvím muža. Yeah, it's actually true because now I realized that since my youth I actually moved in this topic forward through men. So it's like beauty is not a static quality. It's not like you have a picture of you and everybody says, "Oh, you're beautiful." This is not how it is. No, ta krása není jako nějaká estetická kvalita. Beauty is in the play. Že bychom měli tvůj obraz a všichni by souhlasili, jo, tohle je krásný. Ta krása jakoby je ve hře. You know, we say that beauty is in the eyes of the beholder. A my vlastně říkáme, že krása je v očích toho, kdo se dívá. And as a woman to enjoy your beauty, you need a man who enjoys your beauty. A ty jako žena, aby si byla skutečně schopná si užít tu svoji krásu, a potřebuješ muže, který si bude užívat tvoji krásu. And then you can enjoy your beauty through his enjoyment of your beauty. A ty si pak můžeš tu krásu prožít skrze tu jeho radost, kdy on tě obdivuje. And this also goes for your breasts. A to taky se vztahuje na tvoje prsa. If you dare to give them to a man you love. Jestli ty se odvážíš dát je muži, kterého miluješ. Then you can see what they was. A ty pak uvidíš, co oni znamenají. By watching his joy for them. Protože ty budeš pozorovat tu jeho radost k ním, to pro ně. So this is, you can say, this is the core of the female sexuality. Můžeš říct, že tohle je jádro ženské sexuality. That you need to enjoy yourself to the man enjoying you. Že ty vlastně se užíváš sama sebe skrze muže, který se tě užívá. Is it? Mně napadlo nás pozrieť se na to takto. I haven't ever thought about this from this position. This Paulina taught me that. To mě naučila Paulina. To mi to řekla. Yeah.